Tak se kouknem na tu písničku od toho Kajumiho. Všichni se mi říká, že mám zareagovat na tu novou písničku. A já jsem ji dneska ještě neviděl vůbec. Vůbec. Tak, mám tady nějakou scénu, kde je můj monitor z notebooku. Pure gameplay, jo, tady. That was easy. OK. Když už teďka si tak cítím, co cítíš skrz emoji. Emoji skrz emoji. To je hodně strašný. Baby, bát se nemusíš, brzy se uvidíme. Říkat cokoliv, ale mě to ne... Jak tam má tu mikinu šampion, ty vole. Může být tenhle kluk větším stělesněním maskultury, ty vole. Pro třináctky. Zajímá, ať je to kdokoliv, prostě nezajímá. Když vidím musicly tvý, hlava mi z toho hraje. Dávám si znova repeat, dávám si znova repeat. To nezvládám. Mobil držím v ruce, jsi ta poslední, se kterou si píšu před spaním. Ten pocit, když tam se rýmujou věci, jenom když opakuje ty dvě samý slova po sobě. To je on to dělá naschvál, ten kluk. On to prostě dělá naschvál. On se snaží o to, aby to byl cancer, aby to byl trash, protože takhle to má nejvíc views, ale proč by to dělal? Teď už ho stejně každý zná. No jak třeba ta třetí songa bude stát za něco, no. Podívejte se na Miley Cyrus, taky ty vole dělá všechno, vole, třela sekundu na vyživém vystoupení a teďka, když zpívá jako normální člověk a dá se to poslouchat, tak všichni říkají, jo, ta vyrostla, ta je teďka super, tu poslouchám. Skrz emoji, baby, bát se nemusíš, brzy se uvidíme, emoji. I když tu nejsi, tak cítím, co cítíš, skrz emoji, emoji, skrz emoji. Baby, bát se nemusíš, brzy se uvidíme, emoji, emoji. Vidím, jak nám obou závidí lajky, závist je svině, ale my se... Můžu k tobě být upřímná, ajaj. Můžu k tobě být upřímná, nemůžu vystát tvůj zpěv. Tohle je konec. Máme rádi a máme rádi music, tak pojď se mnou tančit. Zavolej FaceTime, nebudem se mračit. Můžem být kreativní, nápadu mám. Já se chci zabít. Já odejdu tímhle balkónem napravo ode mě a skočím z těch 15 metrů dolů na zahradu, vole. Cynthia tam bude lízat, vole, to, co zbyde po mně. Můžu k tobě být upřímná, srdíčko? Ano, miluji tě, srdíčko. Já se fakt... Malý blbý děti, no. Co vám mám říkat? Malý blbý děti. Taky, ale ty nepíšeš mi, baby, počkám si, ale cítím se sám, když tě vidím offline. Když jsi online, tak je život all around. Skrz emoji, baby, bát se nemusíš, brzy se uvidíme, emoji. I když tu nejsi, tak cítím, co cítíš skrz emoji. Emoji, skrz emoji, baby, bát se ne... O můj bože, dočeká na reakci od Vladi a Datla plus Peťa TV. Do sem chodím kvůli toho, když se kouknu, kolik to má dislikeů. Vidím, jak nám zavidějí lajky. 36 dislikeů.
How much autotune do you want, Adam? Yes. A kvůli tomu si nešel volit, kvůli takové sračce. Nerimuje se to, nedá smysl, ti to psala Mína, ne? Když Kaju mi vydá další song, český internet. Shit, here we go again. To je docela mýmeři v těch komentářích. Koukni na to poslat idioma, už jsem se koukal. Hej, to by jako ještě nedošlo, co děláš za sračky. Nejdřív All Right a teď tohle, bože. No, on tvrdí, že u All Right to dělal na schvál. Je prostě to bylo na schvál špatný, jo. Těším se na reakci od vlády, ty vole, to je fakt v prdeli. Nevím, lidi čeká, až to zhejtí někdo. Kladní videoklip z vlastně, písnička se jmenuje Emoji a celý videoklip jsou jen záběry na jeho ksicht. Jakože jeho ksicht je jako emoji, jo.